Miloš Hubáček, Titanic. Část 25. Po Grausově výslechu došlo ještě k jednomu kurioznímu zjištění. Na dotazy Robertsona Dunlopa prohlásil třetí důstojník, že když ten parník připlouval, viděl jeho červené poziční světlo. Dunlop, zastupující majitele Kalifornienu, hned pochopil, jaká šance se mu naskýtá. Opakovaně se Grause na barvu světla dotazoval a vždy dostal stejnou odpověď. Grouse jasně viděl červené světlo, nikdy zelené. To byl ovšem holý nesmysl. Jestliže parník plul v západním kurzu, jak plul Titanic, tak z Kalifornienu mohli vidět pouze jeho pravobok. A ten musel být označen zeleným pozičním světlem. Nicméně Lord Mercy a jeho komise si poradili i v tomto případě. Důležité bylo, že Graus viděl dvě stožárová světla, označující velký parník, a byl si jist, že jde o osobní loď. Na druhé straně kapitán Lord viděl sice jedno stožárové světlo, tvrdil, že to byl malý nákladní parník ale za to viděl zelené poziční světlo. Závěr komise byl, že Graus se zmílil, pokud šlo o barvu pozičního světla a Lord, pokud šlo o stožárová světla a druh lodi. Z každé výpovědi vybrala komise to, co se hodilo a výsledek byl perfektní. Osobní parník, plující v západním kurusu, se dvěma stožárovými světly, tedy velký osobní parník, byl Titanic. Dalším z vyslíchaných příslušníků posádky Kalifornienu byl vrchní důstojník George Frederick Stewart. Prakticky celý jeho výslech se sousedil na podivnou skutečnost, že v palubním denníku Kalifornienu nebyla žádná zmínka o raketách vystřelovaných neznámou lodí v časných radních hodinách 15. dubna. Dotazoval se státní prokurátor Sir John Simon. Simon, pokud se schopen si vzpomenout, přepsal jste do lodníku všechno, co jste našel v pomocném deníku? Stuart, ano. Simon, víte, že ve vašem deníku není nic o tom, že byly spozorovány tisňové rakety? Stuart, ano. Simon, řekněte nám svůj názor. Předpokládejte, předpokládejme, že vy byste měl strážní službu na můstku za situace, kdy loď zastavila obklopena ledem a předpokládejme, že byste několik mil jižním směrem vidělo loď vysílající signály, které vypadaly jako tísňové. Nezapsal byste to do pomocného deníku? Stuart se stejně jako před ním Stone nebo Gibson ocitl na tenkém ledě. Nechtěl svou výpovědí kompromitovat strážného důstojníka, který ten zápis neučinil, a proto odpověděl nepřesvědčivě a vyhýbavě. Ano, ale vlastně nevím. Na to Lord Mercy téměř vyskočil ze svého křesla a vykřikl. Ale ano, víte. Stuart váhavě přiznal. Ano, myslím, že bych to zapsal. Ale v našem pomocném denníku to nebylo. Tím však Merzi se smateným důstojníkem neskončil. Merzi, jak vysvětlíte, že tam ten záznam nebyl. Stuart, nevím, můj lorde. Merzi, byla to nedbalost neučinit zápis, nebo ne? Stuart, a nebo zapomnětlivost. Tato odpověď přivedla lorda Merziho téměř do varu. Rozhořčeným hlasem věl. Zapomnětlivost! Myslíte, že pečlivý muž může zapomnout na fakt, že sousední parník vysílal nouzové signály? Ne, můj lorde, rezignovaně odpověděl důstojník. Pak mi tady nevyprávějte o zapomnětlivosti. Těl ho ještě mrzí s nastupeným výrazem v obličeji." Ve výslechu pak pokračoval Sir John Simon. Dotazoval se Stuarta, když ve čtyři hodiny ráno přebíral od druhého důstojníka Stouna strážní službu, za mu Stone vyprávěl o spozorovaných raketách. Stuart přisvědčil. Simon se ptal dál, zda si Stuart povšiml, že v pomocném deníku o nich není záznam. Důstojník opět přisvědčil s tím, že si toho všiml až na konci své služby, to jest v 8 hodin ráno. Nakonec se státní prokurátor zeptal, zda na to upozornil druhého důstojníka nebo kapitána. Ne, pane, odpověděl Stuart. Po skončení výpovědi vrchního důstojníka jen zesílilo podezření, že na palubě Kalifornienu se děli v noci ze 14. na 15. dubna podivné věci, při nejmenším, pokud se to týkalo lodního deníku. Posledním světkem z Kalifornienu byl s výjimkou pomocného strojníka Jilla, vyslíchaného o několik dnů později, radiotelegrafista Cyril Evans. Jeho výpověď nepřinesla nic nového. A tak Lord Merzi, kapitána Lorda, Stuarta, Stouna, Grause, Gibsona a se propustil s tím, že už je nebude potřebovat. Díky novinovým reportážím z jednání Merziho komise byla celá Anglie už příští den přesvědčena, že loď, kterou z můstku Kalifornienu viděli, byl Titanic, neboť spozorovali osm raket zhruba v době, kdy stejný počet raket vystřelila potápějící se loď. Stejně tak miliony lidí nepochybovali, že kapitán Lord nereagoval na nouzové signály. Dalším významným svědkem byl kapitán Mount Temple James Henry Moore. V podstatě zopakoval výpověď, kterou učinil New Yorku, včetně zmínky o neznámém škuneru a parníku, které zahlédl 15. dubna ráno poblíž místa potopení Titaniku. Merzy a členové jeho komise však tomu věnovali minimální pozornost. Loď, která se nacházela na dohled Titaniku a nepřispěla mu na pomoc, přece už znali. V pátek 17. května bylo konečně možno vyslechnout manžele Duff Gordonovi. Slyšení se uskutečnilo na jejich žádost, neboť jak oznámili prostřednictvím svého právního zástupce, poslance dolní sněmovny britského parlamentu a královského soudního rady Henryho Diuka, hodlají se očistit od kolujících pomluv. Již po několik dnů byl Londýn plný pověstí o tom, že záchranný člun číslo jedna, ve kterém se Gordonovi zachránili, mohl vzít asi třicet dalších trosečníků, ale namísto toho od stovek nešťastníků topících se v ledové vodě odplul. Někteří z cestujících člunů údajně podplatili příslušníky posádky, aby odveslovali do bezpečí a tohoto odporného činu se měli dopustit právě Duff Gordonovi a konkrétně Sir Cosmo. Jednací sál byl opět nabitý. Mezi diváky byli i dva princové německého císařského domu, ruský velvyslanec v Londýně a řada příslušníků vysoké anglické šlechty. Současně s Gordonovými byli vyslycháni i velitel člunu číslo jedna, Námořník George Simons a předák topičů Charles Hendrickson. Právě Hendricksonova výpověď byla pro Gordonovi velmi nepříjemná, neboť prohlašoval, že to byli oni, kdo se postavili proti návratu na místo katastrofy. Projednávání případu Gordonových pokračovalo i dopoledne v pondělí 20. května. Ser Cosmo i jeho žena kategoricky popřeli, že by naléhali na posádku, aby odveslovala pryč od topících se a že by nabídnuté peníze s tím měli cokoliv společného. Nejhorší chvíle Gordonovi zažívali, když je vyslýchal V.D. Herbinson, zastupující zájmy cestujících třetí třídy Titaniku. Herbinson, temperamentní ir, měl před očima tragický osud desítek svých karajanů, kteří při katastrofě zahynuli a útočil tvrdě. Po celou dobu jednání, nejen v případě Gordonových, bylo zřejmé, že jeho iniciativa je lordu Mersimu vrcholně nepříjemná. Po jedné otázce na Sera Kosma mu Mersi rozčilně připomínal. Vaší povinností je pomáhat mi zjistit pravdu a nese se snažit udělat celé věci záležitost třídního boje. I když manželé Gordonovi nebyly při svém vysvětlování příliš přesvědčiví, za benevolence a mnohdy i nepokrytého stranění Lorda Merciho vyvázli z celé ošemetné záležitosti velmi dobře. Komise došla k závěru, že obvinění vznesená proti ním jsou nepodložená. Odpoledne 20. května započal výslech druhého důstojníka Titanitu, Titaniku like byl jediným starším důstojníkem, který katastrofu přežil a tak bylo, stejně jako nedávno v New Yorku, i nyní jasně, že právě on bude muset mnoho vysvětlovat a zdůvodňovat. Nikdo si toho nebyl vědom lépe než sám Like Toler, předstupující před několik nejlepších londýnských právníků, znalých všech fines výslechového umění. Přitom pozice rejdarství, jehož zájmy měl chránit, nebyla nijak růžová. Řada závažných faktů si žádala objasnění. Proč nebyla brána na vědomí došlá varování upozorňujících na let v blízkosti pravé dní dráhy Titaniku? Proč plul v nebezpečných vodách tak vysokou rychlostí? Proč byl nedostatek zkušených námořníků k obsluze záchranných člunů? Proč nebyly tváří v tvář hrozícímu nebezpečí zesilený hlídky? Proč většina cestujících třetí třídy přišla na člunovou palubu až po odplutí všech záchranných člunů a ve výčtu nepříjemných otázek se mohlo ještě pokračovat. Leichtoller dobře věděl, že dáli na ně pravdivou a vyčerpávající odpověď, ocitne se rejdarství raider, White Star Line v nezávidění hodné situaci. <kly> Důstojníkové neblahé očekávání se také do písmene splnilo. Bojoval však ze všech sil, a před svými protivníkovi měl jednu, snad jedinou, ale významnou výhodu. Ve věcech mořeplavby byl dokonalý profesionál. Hovořil o tom, co na rozdíl od právníku znal do posledního detailu. Byl si na tomto poli zcela jistý a mohl svá tvrzení předkládat s naprostou suverénností a sebejistotou. Přestože tito chytří muži v mnoha případech jasně rozpoznali, že druhý důstojník Titaniku s nimi hraje podivnou hru, nakonec rezignovali. Ukázkou může být část výslechu vedeného Tomasem Skenlenem, zástupcem Národního svazu námořníků a topičů, kdy se Skenlen pokoušel prokázat oprávněnost obvinění, že Titanic plul v nebezpečných vodách příliš vysokou rychlostí. Skenlen. Snažím se říci, že vzhledem k podmínkám, které jste nazval mimořádnými, a vzhledem k poznatkům, které jste měli z různých zdrojů o přítomnosti ledu ve své bezprostřední blízkosti, bylo lehkomyslností, vyslovenou lehkomyslností plout rychlostí 21,5 uzlu. Like to Potom já můžu říci, že taková lehkomyslnost je vlastní prakticky každému veliteli a každé lodi prující přes Atlantský oceán. Scanlan. O to se s vámi nepřu. Ale můžete to vy sám nazvat jinak než lehkomyslností, Leichtoller. Like, Mou! Skenlen, je to podle vašeho názoru opatrná navigace? Leichtoller. Like, je to normální navigace, která zahrnuje i opatrnou navigaci. Skenlen? chcete tedy říci, že přes zkušenost z katastrofy Titaniku když poplujete v těsné blízkosti míst, o kterých jste dostal hlášení, že jsou plná ledu, budete pokračovat s lodí jako Titanic rychlosti 21 uzlů? Leichthuller, neříkám, že bych takto plul. Scanlan, a jaká opatření byste učinil, kdybyste nespomalil? Leichthuller, já přece neříkám, že bych nespomalil. Scanlan, který měl už Leichthullerových vytáček a uhybných manévrů, dost vyjel. Můžete mi tedy říct, abyste zpomalil, anebo ne? Lektoler se ani teď nedal vyvézt míry. Ne. Obávám se, že teď zde nemohu říci, co bych udělal. Udělal bych všechna opatření, která bych považoval za potřebná. Výsech pokračoval ještě nějakou chvíli se stejným výsledkem. Nakonec Kenlen už zcela bezradný konstatoval. Nemyslím, že by vás něco mohlo přesvědčit, že onu noc hrozilo nebezpečí. Já jsem byl přesvědčen o tom, že to byla nebezpečná noc, odpověděl druhý důstojník. Scanlan pochopil, že Leichtler se opět v podstatě zdánlivě bezelsnou slovní říčkou vyhnul požadované odpovědi. Protože všichni věděli o jeho téměř zázračném zachránění, zůžil odpověď pouze na nebezpečí, kterému byl vystaven on osobně. Scanlan proto svoji otázku zpřesnil. Já hovořím o obecných podmínkách, které jste popsal jako nebezpečné. Leichtoller odpověděl. Ukázalo se, že byly. Scanlan udělal ještě jeden pokus. Snažím se vyjasnit. Zda za tak nebezpečných podmínek ti, kdo měli loď na starosti, prokázali nedbalost, když pokračovali v plavbě uvedenou rychlostí. Ne, odpověděl stručně a kategoricky Leichtoller a Scanlan to vzdal. Obromným způsobem se Leichtoller vypovrádal i s jinou velmi nepříjemnou záležitostí. Šlo o to, zda krátce před nárazem na ledovec byl v plavební dráze Titaniku opar či lehká mlha nebo ne. Oba muži, kteří v tu dobu sloužili ve vraním hnízdě, prohlásili, že ano, bylo-li tomu skutečně tak, pak to mohl být důvod, proč byla ledová hora spatřena příliš pozdě. Jenže při zjištění mlhy měl kapitán a strážní důstojník okamžitě učinit potřebná opatření, to jest zvýšit počet hlídek a především zpomalit. Když tak neučinili, byli viní nedbalostí, což by samozřejmě mělo závažné následky pro rejdařství. Ve skutečnosti stejná situace byla i v případě, Kdyby se existence mlhy prokázala a přitom ji z můstku nespozorovali, Leichtolerovi tedy nezbývalo, než přítomnost mlhy kategoricky popřít. Tvrdil, že on sám během své strážní služby, trvající do 10. hodiny večerní, žádnou mlhu neviděl. A kdyby skutečně byla, Musela by z můzku být vidět stejně jako z vraního hnízda. Když se ho státní prokurátor John Simon na to zeptal, zvolil Laiktoler taktiku složitého objasňování, před kterým laici v otázkách moze, mořeplav by museli kapitulovat. Pravil: Je těžké dojít k nějakému závěru. Samozřejmě, že dnes známe mimořádnou kombinaci okolností, kombinaci, která se znovu nebude opakovat ani za sto let. Je zcela ojedinilé, že všechny tyto podmínky byly onu zvláštní noc. Všechno bylo proti nám, všechno. Když se Lord Mersey dotázal, co to bylo za podmínky, Lighthorrel vysvětloval: Vůbec nesvítil měsíc, nebyl vítr, ani ten nejslabší závan. A nejneobvyklejší okolností byla absolutní nehybnost hladiny. Kdyby byl sebe menší pohyb vody, nepochybuji, že by byl ledovec spozorován včas, aby bylo ještě možno se mu vyhnout. Moře bylo hladké jako stůl nebo podlaha. Bylo to zcela mimořádné. 99 mužů ze 100 z těch, kteří plují přes Atlantik, se na něco takového nemůže upamatovat. Lordu Mercy mu to ještě nestačilo a zeptal se, zda byly i nějaké další mimořádné okolnosti a pokračoval. Ledová hora, do které jsme narazili, se musela, podle mého názoru, krátce předtím převrátit. Co bylo předtím pod vodou, bylo nyní nad hladinou a prakticky šlo o černý led. Nebo to musela být kra odlomená od ledové hory s modrou stranou obrácenou k nám. Ale i v takovém případě by tu stále byla ona bílá linie, o které hovořil kapitán Smith. Bez ohledu na to, jak tmavá je obloha, je možné let uvidět čas, aby se mu dalo vyhnout, ovšem za předpokladu, že nejsou mraky. Tu noc nebyl na obloze jediný mrak. Zářila snad každá hvězda, a proto by se jisté množství světla muselo od ledu odrážet. Kdyby to byl led z ledového pole, byl by dobře viditelný na vzdálenost dvou mil. Kdyby to byla normální ledová hora se třemi bílými stranami, snadno bychom ji uviděli ze vzdálenosti jedné a půl až dvou mílí. Jediné vysvětlení, které mám proto, že nebyla vidět, je, že byla převrácená, což se často stává. A většina té části, která byla původně pod vodou, se nyní nacházela svým tmavým povrchem nad hladinou. Lajktoler to tedy krásně všechno zamotal dohromady. Způsobili tyto okolnosti podle vašeho názoru to, že muži na hlídce nespatřili led dřív? Otázal se Merzi. Ano, odpověděl druhý důstojník, bez sebe menšího zaváhání. Vypadalo to, že se Lajktolerovi daří zvláštního komisaře pro vyšetřování námořních katastrof zmást natolik, že akceptuje jeho vysvětlení. Ale popravdě řečeno, Merci ani nehodlal mít proti Leichthellerovým tvrzením zásadnějších námitek. A to ani tehdy, když musel jejich účelovost jasně rozpoznat. Jeho zájem byl totiž v podstatě s Leichthellerovým zájmem schodný – zbavit odpovědnosti za katastrofu britské rejdařství a oficiální místa. A k tomu, Výpověď druhého důstojníka sloužila ideálně. Ale i za této situace třeba přiznat, že Leichtoller svoji obtížnou roli zvládá nad očekávání dobře. Britský autor Geoffrey Marcus napsal, <coughs> Leichtoller byl před vyšetřovacím tribunálem své společnosti stejně užitečný, jako jí byl užitečný na lodním muž. To, že White Star Line vyšla z vyšetřování tak dobře, bylo z větší části díky jemu. Stál na místě vyhrazeném svědkům celé odpoledne 20. května a celý den 21. května. Byly mu položeny stovky otázek, na které odpovídal bez zaváhání. Málo kdy se někomu podařilo tolera přitlačit ke zdi. Naproti tomu on vyváděl svoje procivníky z konceptu neustále. Celkově za to byl to jeho obdivuhodný výkon. Výseky svědků předvolaných vyšetřovací komisí Lorda Mercyho pokračovali ještě celý měsíc. Týkali se širokého spektra problémů, ale jen málo která výpověď ještě vyvolala zvýšenou pozornost. Byl slyšen i Ernest Gill, pomocný strojník Kalifornienu. V plném rozsahu potvrdil to, co uvedl v New Yorku. klodi. Kterou z paluby Kalifornienu údajně viděl těsně před půlnocí ze 14. na 15. dubna, řekl: Nemohlo to být nic jiného než pasažerská loď, byla příliš veliká. Viděl jsem dvě řady světel, které jsem považoval za okna, a několik skupin světel, o kterých jsem si myslel, že jsou to světla ze salónu a spalu. Vím, že to byla osobní loď. Zopakoval i to, že asi hodinu že asi půl hodiny, o půl hodinu po půlnoci viděl dvě světlice zhruba ze stejného směru, kde předtím zahlédl velkou osobní loď. Frederick Fleet, který měl na Titaniku službu ve vraním hnízdě na dotaz Tomase Scanlena, potvrdil, že do doby, než vraní hnízdo opustil, což bylo o půlnoci, neviděl světlo žádné lodi, konkrétně neviděl světlo, které by mělo být vlevo před přídí Titaniku. Poprvé je zahlédl až kolem jedné hodiny po půlnoci. Bruce Ismaj byl vyslýchán po dva dny. Téměř všem přítomným právním zástupcům musel odpovídat na velké množství detailních otázek, z nichž mnohému byly velmi nepříjemné. Ale zcela určitě pro něj bylo vyšetřování v Londýně neskonale snesitelnější než to, které musel přetrpět ve Spojených státech. V jednom případě však všechny překvapil když popisoval události o tragické noci, prohlásil, že ze svého záchaného člunu viděl světlo napravo od přídě potápějícího se Titaniku. Pokoušeli se k němu veslovat, ale za rozbřežsku zmizelo. Obrátil se k lordu Mersimu. Promiňte, že to říkám, ale já si nemyslím, že to byl parník. Domnívám se, že šlo o plachetní loď. Loď Mersi okamžitě zavětřil nebezpečí a začal s otázkami. Mercy. Mám tomu rozumět tak, že se nedomníváte, že to byl Kalifornian? Ismaj. Jsem si jist, že ne. Mercy. Je mi líto, že to slyším. Ismaj. Pokud vím Kalifornien nebo parník, o kterém se předpokládá, že to byl Kalifornien, byl viděn nalevo od Titaniku. Světlo, které já jsem viděl, bylo na pravé straně. Merci. Nejde vůbec o to, na které straně bylo. Došel jste k závěru, že loď její světla byla tak dlouho pozorována, nebyl Kalifornien. Ismaj, to ne, pane. Touto odpovědí byl Mercy zcela vyveden z míry. Já myslel, že jste k tomuto závěru došel, pravil nakonec udíveně. Ne, já jsem řekl o světle, ke kterému jsme veslovali, že si nemyslím, že by bylo světlem Kalifornienu a bylo to jediné světlo, které jsem viděl, objasnil naprosto přesně Ismail. V tom okamžiku vstoupil do výslechu generální prokurátor Sir Rufus Isaacs s otázkou tak říkajíc na tělo. Kalifornien je samozřejmě lodí pod kontrolou vaší společnosti. Společnosti, které jste prezidentem, otázal se Ismaje. Finančně ano, ale pokud se týká jeho řízení, nemám s ní co dočinění klidně odpověděl Ismaj. Lordu Mercy mu natolik vadilo, že Rejdař spochybňoval teorii o Kalifornianu jako o jediné lodi, která se v kritickou dobu nacházela poblíž Titaniku, že se k jeho svědectví vrátil i následujícího dne. Ale podařilo se mu pouze přismět, přimět i k prohlášení, že na základě výpovědí, které slyšel a četl, zřejmě v novinách, připouští, že na Kalifornienu viděli rakety z Titaniku. Tím však nic nezměnil na svém původním tvrzení, že on sám o světlech nějakého parníku poblíž Titaniku neví. 2. června byl slyšen kapitán Karpátie Rostron. V souvislosti s jeho výpovědí zástupce majitelů Kalifornienu přečetl prohlášení, které Rostron učinil v New Yorku. Pravilo se v něm. Přiblížil jsem se k hlášené pozici Titaniku. V pět hodin bylo dostatečně světlo, aby bylo možno vidět horizont kolem dokola. Severně od nás jsme spozorovali dva parníky ve vzdálenosti 7 až 8 mil. Jeden z nich měl čtyři stožáry a jeden komín, druhý dva stožáry a jeden komín. Nikdy jsem neviděl Mount Temple, abych jej mohl rozpoznat. Kalifornien jsem uviděl poprvé kolem 8. hodiny raní 15. dubna. Byl vzdálen asi 5 až 6 milí západo západně a plul ke Karpátii. Karpátia se v tu dobu v podstatě nacházela v pozici katastrofy Titaniku ohlášené rádiem. Během noci, když jsme dosáhli pozice Titaniku, jsme jasně viděli stožárová světla jiného parníku mezi námi a Titanikem. Bylo asi čtvrt na čtyři. Jeden z důstojníků odpřisáhl, že také viděl jedno z bočních pozičních světel. Kapitán Rostron správnost citovaného prohlášení potvrdil. Tedy další tři neznámé parníky byly viděny v oblasti katastrofy v noci ze 14. na 15. dubna. Stejně jako v případě k parníku a škůneru zmiňovaných kapitánem Montemplu, se Lord Menz Mersi tvářil, jako by nic neslyšel. Měl svoji teorii a v ní bylo místo jen pro jednu loď, Kalifornie. Ke konci měsíce června výslechy světků skončily a právní zástupci zúčastněných stran přinesli. Závěrečné, své závěrečné řeči, ve kterých zaujímali stanoviska k nejdůležitějším otázkám, jimi se vyšetřování zabývalo a které se dotýkalo jejich klientů. Ještě předtím, než začali hovořit, vyjádřil Lord Merzi svůj názor na odpovědnost kapitána Titaniku Smise. Ta měla totiž klíčový význam. Kdyby bylo oficiálně konstatováno, že se kapitán Smith provinil prokázanou nedbalostí, musela by následovat plná odpovědnost rejdarství, jehož byl kapitán zaměstnancem, a to se všemi důsledky právními i morálními. Tak daleko si nehodlal v žádném případě nechat věci dojít. Proto pravil, že on sám bude velmi úzkostlivě dbát na to, aby neobvinil člověka, který nemůže být přítomen, dokud jeho vina nebude naprosto jasně prokázána, a že hodlá pečlivě uvážit vše, co je k jednání kapitána Smise zjištěno. Dále řekl, že jestliže kapitán jednal stejně jako ostatní lodní velitelé plavící se na této trase, bude skutečně velmi obtížné prohlásit, že je vinen nedbalostí ale ani tento zcela jasný postoj Lorda Merziho nedokázal zabránit tvrdé kritice na adresu kapitána Smise, rejdařství White Star Line a ministerstva obchodu vyslovené některými právními zástupci. Především Clement Edwards, zastupující svaz dokařů, zdůraznil vážnou nedbalost, k níž při navigaci Titaniku došlo připomenul, jak Bruce Ismail v Queenstownu bez přítomnosti kapitána projednával s vrchním strojníkem zvýšení rychlosti plánované na pondělí 15. a úterý 16. dubna. Znovu kladl otázku, proč byl Markoniogram z Baltiku vůbec předáván kapitánem Ismayovi? Dohozoval z toho, že velitel lodi tím dal dostatečně najevo, že respektuje zvláštní postavení, které generální ředitel společnosti na palubě Titaniku zaujímal. Závěrem Edwards prohlásil, že ignorováním depeší oznamujících přítomnost ledu a udržováním vysoké rychlosti se kapitán nebo první důstojník Mardoch dopustili trestuhodné nedbalosti. I Thomas Scanlan, Zastupující Národní svaz námořníků a topičů jednoznačně viděl příčinu katastrofy v nedbalé navigaci a nedodržování námořnických povinností, čehož důkazem bylo nerespektování došlých varování a zanedbání opatření, která byla vzhledem k mimořádným podmínkám oné noci nutná. Zabýval se i nedostatkem záchranných zařízení na Titaniku a neuspokojivým výcvikem posádky v zacházení se záchrannými čluny. Řekl, že ministerstvo obchodu nese ještě větší díl viny než majitelé lodí, především s ohledem na nedostatečný počet záchranných člunů. V.D. Herbinson, zastupující cestující třetí třídy Titaniku, měl nejkritičtější a nejostřejší závěrečnou řeč ze všech. Opět k velké nelibosti lorda Merciho, který od počátku dával nepokrytě najevo, že přítomnost právního zástupce cestujících třetí třídy pokládá při jednání vyšetřovací komise za zbytečnou a dokonce nežádoucí. V této souvislosti je na místě připomenout, že při celém londýnském vyšetřování nebyl slyšen, ani jeden ze zachráněných cestujících třetí třídy, a dokonce ani jeden z druhé třídy, vypovídali pouze tři cestující z první třídy, a ti v podstatě obhajovali svoje jednání při nastupování do záchranných člunů a své chování ve člunech, takže o objektivitě jejich výpovědí a jejich přínosu k objasnění okolností katastrofy. Lze důvodně pochybovat. Lord Mercy, který věnoval spoustu času konstrukčním detailům Titaniku a technickým otázkám, si během tříměsíčního vyšetřování nenašel ani hodinu, aby vyslechl alespoň jednoho člověka, jenž by mu mohl vysvětlit, proč 75 mužů, žen a dětí cestujících třetí třídou nepotopitelného plohovoucího paláce muselo zahynout, i přesto, že na člunech bylo mnoho místa volného. V tuto chvíli není možno nespomenout na unaveného amerického senátora, pro kterého měli britské noviny jen posměšky, ale který neváhal jet z Washington do New Yorku, aby si promluvil se třemi emigranty, a který stejně tak neváhal se jít do kotelny Olympiku k rozhovoru s Topičem. Britský lord měl na zjišťování pravdy zřejmě své vlastní metody. A tak alespoň přítomnost V.D. Herbinsna mohla stihodnému lordovi připomenout existenci a osud několika set cestujících z podpalubí a i když nerad byl nucen vyslechnout jeho názor na příčiny katastrofy. První, co bych chtěl můj lorde prohlásit, pravil Hervinson, je to, že tato tragédie, toto neštěstí, nebylo výsledkem nevyhnutelné nehody. Nevyhnutelnou nehodou mám na mysli takovou nehodu, které se vší pravděpodobností nemůže být zabráněno obvyklou péčí Opatrností nebo dovedností. Chci říci, že kdyby bylo dbáno potřebné opatrnosti, nemuselo se toto tragické neštěstí vůbec stát. Pak Herbinson tvrdě kritizoval Ministerstvo obchodu. Jeho laxní přístup k zajištění bezpečnosti na moři byl velkou měrou odpovědný za nedostatečné vybavení Titaniku prostředky k záchraně životů na což doplatili především cestující třetí třídy. Dále poznamenal Herbinson, že ministerstvo obchodu má mnoho očí a uší, ale žádné mozky. A i když dostává informace ze všech stran, zdá se, že není schopno je rozstřídit, vstřebat a aplikovat. Ke zcela jiným závěrům ovšem docházel Sir Robert Finlay, zastupující rejdarství White Star Line bez bezesporu patřil dlouhá léta k nejvýznamnějším britským advokátům. Jeho výsadní postavení bylo stále v Londýnských právnických kruzích respektováno, ale jak stárnul, jeho projevy se stále stávaly stále rozvláčnějšími a mnohomluvnějšími. Závěrečnou řeč před vyšetřovací komisí pronášel od 25. do 28. června velmi obsáhle vysvětloval, proč je přesvědčen, že je zcela bezpečné plout v noci vysokou rychlostí, vodami plnými ledu, za jasného počasí a dobré viditelnosti, že jednání Bruse Ismaje nelze nic vytýkat, že nedostatečný výsvík posádky v zacházení se záchrannými čluny nijak nesouvisí s politování hodnými ztrátami na živote, že kázeň posádky byla na výši, že počet záchranných šunů plně uspokojoval požadavky ministerstva obchodu, což bylo jediné z jeho tvrzení, které bylo nepochybně správné. A jinak popudlivý Lord Mersey projevil v případě sera Roberta Finlaye mimo trpělivost a pochopení. Ovšem, si Roberts na Dunlopa, který odpoledne 28. června povstal, aby pronesl řeč na obhajovu Kalifornienu a jeho kapitána, už hned uvítal jízlivým dotazem: Pane Danlopě, jak dlouho myslíte, že vám bude trvat, než nás přesvědčíte, že Kalifornien neviděl světla Titaniku? Myslím, můj lorde, odpověděl uvážlivě Danlop, že to bude trvat asi dvě hodiny. Danlop během o něch dvou hodin, skutečně dvou hodin, poukázal na rozpory v tvrzeních světků usvědčujících kapitána Lorda z trestuhodné nedbalosti, snažil se dokázat, že jsou i jiná a často daleko pravděpodobnější vysvětlení rozhodujících událost. Výpověď pomocného strojníka Ernesta Gilla označil za nespolehlivou. Na to se Lord Mersey otázal, zda tím chce říci, že Jill vyšetřovací komisi klamal, když prohlašoval, že loď, kterou v noci viděl, byl Titanic. A Dunlop přisvědčil. Podle jeho názoru se ráno 15. dubna Jill dozvěděl o potopení Titaniku. Za několik dní na to se ocitl v New Yorku, byl interviewován tamními reportéry, vypovídá před vyšetřovacím podvýborem, jeho fantazii vybičovalo prožívané vzrušení a tak si prý začal představovat, že Titanic byl lodí, kterou ani, o, kterou ani kterou na okamžik zahlédl. Jak je možné, že loď, kterou Jill viděl zcela jasně, nezahlédl ani strážní důstojník na můzku Kalifornienu, ani hlídka. Totež platí o dvou světlicích viděných Jillem, které, pokud vůbec existovaly, v žádném případě nemohly být totožné s těmi, jež sledovali důstojník Stone a kadet Gibson. Přitom Jill prohlašoval, že si byl jist, že jak kolem proplouvající osobní parník, tak o půl hodiny později vysilované rakety museli z můstku i hlídka v každém případě vidět. Danlob zdůrazňoval, že při pečlivém proskoumání svědectví příslušníku posádky Kalifornienu, pokud se týká typu lodi, kterou viděli, jejich světel a manévrů, vede vše pouze k jednomu závěru. Nemohlo jít o Titanic. Nepominul ani významnou skutečnost, že Lord, Stone a Gibson viděli u této lodi pouze jedno stožárové světlo a měli ji za malý parník, jen třetí důstojník Grouse prohlašoval, že viděl světla dvě. Obdobně sporná je i otázka bočního pozičního světla neznámé lodi, kde Stone, Gibson a Grouse viděli červené světlo. Jen kapitán Lord má za to, že viděl zelené. Kdyby to byl Titanic, plující v západním kurzu, tedy obrácený, ke Kalifornienu pravobokem, museli by všichni vidět jenom zelené světlo. Danlop upozorňoval, že na druhé straně pouze čtvrtý důstojník Titaniku, jeden námořník a jeden steward, Pokládali loď, její světla viděli za parník, ale daleko více zkušených námořníků ji považovali za rybářskou loď a stejného názoru byl i Bruce Ismay. Připomněl i další evidentní rozpor. Z Kalifornienu zahlédli světla lodi, která zastavila nedaleko kolem 11. hodiny večer. Byly tou lodí Titanic. Jak to, že obě hlídky v jeho vraním hnízdě až do konce své služby to jest do půlnoci, neviděli světla Kalifornienu. O spozorovaných světlicích Danlob řekl, že je kapitán Lord a jeho druhý důstojník oprávněně pokládali za radarské signály. Upozornil komisi i na skutečnost, že tisňové rakety jsou zvláštního složení, že to, že jsou to v podstatě časované granáty, jejich rozprsknutí provází nejen jasné světlo, ale i detonace, mající stejný zvukový efekt jako výstřel z děla. Takové rakety vystřeloval i Titanic a přesto nikdo na Kalifornienu nezaznamenal detonace. Jež za klidné noci slyšitelná do vzdálenosti by měla být kolem deseti mil. Přitom Kalifornien měl být údajně od Titaniku vzdálen ani ne pět mil. Pravil, že si je zcela jist, že kdyby se druhý důstojník Stone domníval, že vidí tisňové rakety, určitě by kapitána vzbudil. Stejně taky kapitán Lord, kdyby měl z čeho poznat, jaká tragédie se odehrává 20 až 30 mil od jeho lodi, by v každém případě okamžitě vyplul na pomoc. V této souvislosti Dunlop poznamenal, že i kdyby kapitán správně porozuměl vzkazu, který mu přišel ve dvě hodiny pět minut ráno a vyřídit to přišel kadet Gibson a hned vyplul, dorazil by na místo potopení Titaniku nejdříve ve čtyři hodiny třicet minut, tedy o půl hodiny později, než tam do Pula Karpátia. A to za předpokladu, že by v noci plul ledem stejnou rychlostí, jako plul ráno za denního světla. Závěrem Dunlop poukázal na to, že vůbec není prokázáno, že by Kalifornien byl jedinou lodí, která se v kritických hodinách nacházela v blízkosti Titaniku. Naopak, schromážené důkazy, schromážené důkazy svědčí o tom, že tam byla i řada jiných, bohužel většinou neznámých plavidel. Připomenul výpověď kapitána Lorda o dvou lodích, které kromě Mount Templu zahlédla posádka Kalifornienu ráno 15. dubna poblíž místa potopení Titaniku. Výpověď kapitána Mount Templu o neznámém škuneru a parníku a výpověď kapitána Karpát je o dalších neznámých lodích, spozorovaných v oblasti katastrofy. Předložil komisi důkazy o tom, že se v této oblasti v kritický den zdržoval i německý parník Trautenfels o 2932 brutoregistrovaných tunách plující z Hamburgu do New Yorku. Tento parník, udržující západní kurz poté, co jej zastavilo rozsáhlé ledové pole, Změnil kurz na jihozápad. Manévry Trautensfelzu se tedy schodovaly s manévry neznámé lodi sledované z mostku Kalifornienu. Danlop prokazoval, že za rozbřesku 14. dubna dorazil k ledovému poli, před ním zastavil Kalifornien i cisternový parník Paula o 2784 brutoregistrovaných tunách společnosti Deutsche Americana Petroleum Company z Hamburu. Co dělal tento parník později, není známo. Danlopovi se podařilo zjistit přítomnost ještě tří dalších rodí v kritické oblasti a v kritickou dobu. Jejich kapitáni nebo jejich důstojníci nebyli vyslechnuti. A jak Danlop zdůraznil, neví se tedy, za některá z nich toho, či onoho, z toho či onoho důvodu nevystřelovala raket. A to, uzavřel Danlop, ještě nemusí být seznam plavidel, jež mohla být v noci ze 14. na 15. dubna 1912 zahlédnuta z paluby Titaniku nebo Kalifornienu úplný. Přes žad, řadu závažných argumentů, které zástupce rejdařství Leyland Line kapitána a důstojníku Kalifornienu uvedl, a které v samých základech spochybňovaly obvinění vznášená proti kapitánu Lordovi, bylo už z poznámek lorda Mercyho v průběhu obhájcovi řeči zřejmé, že komisař není ochoten dát se čímkoliv zvykat ve svém názoru na roli, kterou v tragédii Titaniku již Kalifornienu a kapitánu Lordovi dávno přisoudil. Závěrečnou řeč pronesl i hlavní právní zástupce ministerstva obchodu, Sir Rufus Isaacs. Byla obsáhlá a zahrnovala všechny aspekty, kterými se vyšetřování zabývalo. Samozřejmě, že hlavní snahou Sera Rufuse bylo zbavit ministerstvo jakékoliv odpovědnosti za katastrofu. O to víc deptal kapitána Lorda. Sir Rufus Isaac docházel k takovým záběrům, že britský autor Peter Petfield po rozboru jeho závěrečné řeči poznamenává. Mráz věží člověku po zádech při pomyšlení na poroty, které byly během brilantní kariéry tohoto muže ovlivněny podobně obratnou záludnou sofistikou. Určitě ne náhodou byl sér Rufus předtím, než se stal státním a potom generálním prokurátorem, nejlépe placeným advokátem Británie, a stejně tak nelze pokládat za náhodu, že právníka těchto kvalit ministerstvo obchodu pověřilo, aby hájil jeho zájmy při vyšetřování katastrofy Titaniku.